Zdarec mazde z lidí, já vás zdravím, tady Damák a vítám vás u našeho 30. dílu ze hry Minecraft z naší Adventure City týmem Mapy Painter. A po trošku delší době je to opět jubilejní díl, ale jubilejního asi na něm nic moc nebude, poněvadž budeme pokračovat tam, kde jsme skoro minule skončili. Docela delší dobu jsem nenatáčel, takže tenhle ten díl je po trošku delší době. No, a takže tak. V minulém díle jsme skončili tím, že já jsem umřel tady pod tou věží. No a za kamerou jsem se sem došel. Nějak se snažil probojovat, znovu jsem umřel, takže jsem se sem znovu vrátil. Vyzbíral jsem všechny věci a snažil jsem se rychle dostat sem nahoru. Tady naproti byl spawner na ghasty, takže ten jsem zničil. A teď už tady mám trošku větší klid. No, takže vidíte, že mám 45 smrtí, nevím, kolik jsem jich měl v minulém díle. No a tady je truhlička. A já si jen tak mírně pamatuju, co jsme dělali v tom minulém díle. Jen tak na oko. No a je tady jídlo. Takže jídlo si vezmu a jsou tady tyhle si dva. No, tyhle si tři poizny. Já nevím, jestli to mám jakože... Tohle si ale asi vezmu. No ale jedno tak, tohle to taky. No, jo, vypadá to tady takhle aktuálně. No ale já bych neměl asi moc chodit dolů, poněvadž... Jako já spíš nevím jako kam... Jako budu. Doslova. Doslova a do písmene. No. Tam jsem zjevně byl. Takže mě čeká. Když jsem se díval na záznam jednoho z předešlých dílů, to je asi dva, tři díly zpátky, tak jsem tam zapomněl na jednu stavbu, takže do ní si budu muset vrátit. Ale každopádně se budu muset asi dostat tam. Ale ještě ze všeho nejdřív bych zničil nebo zabil tebe. Tak, výborně. Já jsem dokonce... Já... To tady. OK. Počkej. Já nemám vůbec cestu, kam půjdu. Tam jsem... Byl, aha, tam jsem byl teda. Co mám vůbec? Power Punch Unbreaking. Doufám, že já už tím fakt nechci zemřít, protože jako tak to je hodně luxusní luk a ještě ho budu spojovat s těma dalšíma. Dobr... Kde vy jste? Nebudu se zastavovat. Ať je za mnou cokoliv. Ach bože, a je to tu zas. Už když slyším to výskání, tak je mi blbě. To nechápu. To jsou úplně silné ohnivé koule, jak to může provovat? Je. Bych ho potřeboval zabít toho hajzla. Ale jak tady? Jak? Byl jsem tady? Já si vůbec nepamatuju, kde jsem byl, jo? Jenom aby...
OK, super. Asi bych měl jít tam nahoru a to je pokračování. No, je toho tady trošku více. Řeknu vám jednu takovou zajímavost. Od minule mi přibyly asi tři nebo čtyři odběratele, takže vám moc děkuju za vaše odběry. Jsem za to moc rád. I za počet zhlédnutí u jednotlivých videí, takže ještě jednou moc děkuju. A doufám, že to bude i nadále stoupat. Nevím, jestli to tam je otevřený. Můžu odpalit to? Asi ne. Asi mi to nedovolí. Asi mi to ne... Do... Ježišmarja, já jsem se strašně lékal. Teď jsem se hodně lék. No, mohli jste si to všimnout, když jsem chodil to první leto. Oni mě asi brzo zabijou. Jasně. Málo bloků, extrémně málo bloků. No tak, pánové. Ať to bouchne. Výborně, výborně, přesně to jsem potřeboval. Chlapci, já vás budu muset... Ne, a je to tu zas. Kde je? OK. Kdykoliv, tak ne. Fakt ne. To fakt ne. Já musím nakopat bloky. No, jenom abych to tady spíš neprovrtal úplně. Aby taky nebylo dobrý. 26, 7, 8, 9. Co bude z těch oranžových? OK. Dobrý. Kde je ten blbec? Ne. Ne, kamaráde, ne. Vedle. Tak ho třeba zničit. OK, výborně. I když jsem s tím vůbec nepočítal. Pánové. Jste tady jak na hodech. Fakt jak na hodech úplně. Dobrý. To je blbý, to je blbý. Ups, dobrý. Zvládám, nebojte. Nahoru. No. Cítím se nejistě. Cítím se velice nejistě. Okidoki.
Ne. Jsem v Peru. Sakra. Jo, vy... Jo. Výborně, vy jsem poperte. Já potřebuji vodu. Bych si ji nezničil, a blbec, tak... Měla dojem, že bych se na vás asi měl vykašlet, pánové. Já to asi nerozmátím, předpokladám. Že asi se s tím nebudu zdržovat. Vím, že tam truhla je, ale... Žebříky, no, žebříky jsem tam zase nechal. Vidět, co kašlu na to, já budu pokračovat dál. Nebudu se s tím... Truhla nebo... Už to ani nevidím, já už to ani nepoznám, jestli to je truhla nebo ne. Asi ne. Nebudu pokračovat dál. No a jdeme na sektor 7/7. Pánové. Ukončíte aktuální činnost. A máme hotovo. Sektor 7/7. A je. Ježišmarja, tady to vypadá. Hodili by se mi ohnivé šípy. Kompletně bych to tady roz... No, řekl bych prosté slovo, ale nejsem takový. Oj, kde jste se vzali? Spawner, evidentně. Pokám, že spawner. No tak tebe jsem zrovna... Tebe jsem nechtěl, fakt ne. Ale počkej. Kluci. Ne. Tak, výborně. Ježišmarja, odkud vy mi tu furt lezete? Lezete moc. Meč mi dochází, mám náhradní? Mám náhradní, ale slabý. Světla mi taky víc nemám. Zdá se. Ježišmarja. Myslím, že tady to bude nejtěžší a na dlouho. Dobrý. Rozkopal jsem TNTčka. Vedle. A já shut down. No tady to příliš nebezpečný i na mě. Nechtěl bych to odprásknout? Dobrý. Já radši nechám bouchnout. Jistota. No, tady se radši ani točit nebudu. Ach, bože, zase ty. Zase budeš otravovat.
Chlapče, chlapče zlatý. No, aspoň mal spadnout. No dobrý, v pohodě. Já už ani nemám ten pavoučí vlastně. OK. Půlka dílu za sebou. No, poskušám to. Výborně. Kolik mám šipů? No. Ajajaj. Nevím, jak to vypadá, jako jestli to zvládám, nebo to nezvládám. Truhla mezi TNTčkama. Ježišmane, promiň. Promiň, jestli jsem se na tebe podíval. Mrzí mě, jestli jsem se na tebe podíval. Chtěl bych zrušit tady tohle z toho chlapeče. Panové, ale je vás tu moc. To je bohaj všichni. Pomalu nevím, jako jak tady na ně. Oni mi restou trošku zničí. Vlna. Hmm.
Konečně to mám. Ne, tu babu ne, tu babu ne. Tu babu ne, tu babu ne. Tu babu tam nikdo měl. Ne. Skeleton, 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 skeleton. Zabít. Zabít. Myslím, že je dole. 21 minut. Myslím, že volno se necháme na příští díl. Ježišmarja, kolik vás tu je? Řekněme si to upřímně. Je to na houby. Podobně, nebo co? I na mě moc. Kolik je tady těch jako spawnů na creepy? To už je i na mě moc tohle to tady. Proboha, odkud jsi to zase vzal? Tohle se dokáže vyrýčovat víc než... No, zase je to tady. Panové, už nás pomalu jako nemám, ale náladu. Ne, nebudu to prostě řešit. Ty se to tady proskáču a... Aha, jo. On je tady problém číslo 3. Jo, spadni dolů, výborně. Aspoň něco už tady konečně platí. Nejvyšší patro. Jestli i tady bude spawner, tak já se z toho asi... Víte co? Žeby. Železo. Truhlovlna. Tady nikdo není? To by bylo hodně drsný. Já... OK. Spadni dolů. Oh, teleport entrance, don't forget... Jo, jasně. Děkuji. Děkuji. No. Blbosti, co opravdu potřebovat nebudu. Jo. Proč jsem si... Proč mám u sebe 14 knížek, by mi mohl ta kniha říct. No, na železo se zatím vyprdnu, to se tady někdy vrátím pro něho, ale... je to to, co si myslím? Po takových dlouhých útrapách? Ano, light grey paint. Oh yeah. Já bych se chtěl pohledat té truhly, co tam je. Ale zároveň mi tam vadí tam ten pán blbec. Tam levituje ohnivá koule. To je taky super. Yeah.
Je tady moc creeperů, to musím říct. To on jakože to trošku přehnal, autor mapy. Je tady moc creeperů a je tady moc elektrických creeperů. Nebo celkově creeperů. No, všude creepři prostě. No, navíc by mě... Ty mě štveš nejvíc. A další. A další. A rovnou elektrický. Tyko, on to přinal s těma creeperama. Prostě a jednoduše. Nemám čas je tady jako pořád dokola zabíjet. To i trošku o jiných povinnostech. A zase creeper. Tady všude jsou creepři. No, děj boom, ať mi to ukáže, že tady máš ten svůj hnusný spawner. Hajzle, jeden. Další. Já... No... Jako... OK, hlavně, že se dá zničit. Tak mě někdo zajímnou. Pojďte sem, chlapci, pojďte sem. Ne! Ježišmarja, furt dokola. Jo, tam se spal. Zapal se tam. Oba dva bych vás tam nejlepší hodil. Kde ty ses tu zase vzal? Ježiš... Všech vás mám tady plný zuby. Fakt. Doslova. Doslova a do jednoho. Já už si to chci jít vzít. Tak. No. Jako... Nechci být... Jo. Do prdel. Samý creepři. Samé všude se asi samý creepři. Dobré, jednou jsem se podíval, to mi stačí. No přemýšlím, jestli ukázat obsah truhly. Je to taková poslední truhlička. Ježiši, ne, já to tam musím zničit. Ne, počkej. Já se vás hodím sem, pojďte sem. No, tebe se sem taky hodím. Tak, tady jdu do hlavy. Tady zabiju. Pánové, pojďte sem. Tady. Nevykrucuj se z toho. Hlavně, že za mnou jsi schopen dojít, ale v klávě nejste schopni dojít. Tak, výborně. Chož tam. Tak, OK. Teď bych to potřeboval zničit. Oh yeah. Víte co? Ne, já to nechám tajné. Umři. Já to tady nechám tajné. Já se tady akorát zabarikáduju. Tak. A truhle si necháme na příští díl. Ať to je napínavé. Dobře, takže já se moučím, pokud se na ten další díl líbil, rozhodněte like. Budeme se to raději vy i já jako rozhodně.
Sdílejte, lajkujte, komentujte, odebírejte. Hlavně, ať mi to pomůže. A v příštím díle nás čeká ta tak kouzelná truhlička. Pokud mi neodbuchne creep, protože možná. Ale byl bych už za to velice naštván. Dobré, takže já se loučím. Uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!